Tak, my jsme tu přijeli v takové poslabované sestavě, protože paradoxně minulé utkání s Kadaní dostali 3 vyšší tresty a kluci byli vyautovaní, hlavně obrana byla mladá, ale myslím si, že kluci se s tím poprali dobře a ten zápas, tak myslím si, že dneska se nehrál špatný hokej, že to mělo nasazení, nicméně my jsme dostali dneska lekci z produktivity. Myslím si, že bohužel jsme dneska měli dostatek vyložených šancí, ale jak říkám, nebyli jsme v koncovce natolik produktivní, aby jsme dali více gólů a Kladno mělo samozřejmě i svoje šance, ale určitě v té koncovce měli takovou větší kvalitu a díky tomu vyhráli. Čekali jsme těžký zápas, to se potvrdilo. Musím souhlasit, že to utkání bylo poměrně pěkný. Hrálo se nahoru dolů. Předsilovky soupeře byly smrtící, naštěstí je neproměnili, že tam gólman to chytil párkrát, pak to hráli moc dobře. Celé to utkání bylo vyrovnané, no v závěru se nám podařilo odskočit za stavou 3-3. Mohl vyhrát kdokoliv, ale ten gól jsme dali my a to rozhodlo i na naprosto vyrovnaný utkání. Říkám, soupeř hrál výborně.